Zdravím vás u 5. videa, kde si ukážeme, jak správně dělat kliky. Jako první se vrhneme na správnou techniku, jak provádět kliky. Dbáme na to, abychom měli mírně prohlá bedra, hlavu moc nespouštěli dolů a rozsah pohybu u kliku prováděli tak, že se hrudníkem dotkneme země a zpátky vytlačujeme klik do napých rukou. Teď uvidíme, jak se to nemá dělat. Na ukázce uvidíme svěšení hlavy, velké prohnutí v bedrech a taky takzvané poloviční kliky. Pokud vám kliky s vlastní váhou nedělají potíže, můžeme si je stížit tím, když si přidáme na zadák kotouče, anebo poprosíme kamaráda, aby nám potlačil do lopatek při výtlaku směrem nahoru. Na závěr si ukážeme varianty kliků, které se nejčastěji používají ve workoutu, avšak na internetu můžeme najít nepřeberné množství a inspirovat se tak dále. Tak snad se vám zase tutoriál bude líbit. Sdílejte, lajkujte, budeme rádi, když nás budete sledovat, odebírat. Díky a mějte se za týden.